No tak jo. Takže jak bychom tohle nazvali? Takže nazveme to asi video prvním. A proč video prvním? To se za chvilku dozvíte. A teď vyrážíme směr Jičín. Tak už se tady pomalinku blížíme. Tamhle vidím tu svoji na tu popelnici. Tak uvidíme, kam nás doveze. No. Tak snad někam dojedeme. No, je tu vetro jako blázen. Tak si vypneme klimošku a jedeme. Tak zatím. No tak jo, ještě taková menší mezizastávka. A jedeme na baráček. Musí se něco nakoupit. Že večer plánuju zase nějaké to grilování. No tak jo. Tak, dobrá dovíru nakupování. A jdem. Tak, něco málo jsme nakoupili. A tady malý děťátko je bezpečně usazený v dětské sedačce. No, když koukám na to auto, jak vypadá, tak asi budeme muset zajet do myčky, jinak to nevidím. Fuj, špinavý vše. No, tak a máme umyto a můžeme pomalinku vyrazit směr Jičín. Přece jenom by to chtělo nějakou malou svačinku. Cesta daleká a v hnížku máme hlad, tak uvidíme, něco si dobrého dáme. Tak uvidíme. Jednou longra. No ne, takhle samostatně mi to stačí, já jsem skromný jako Lenin. Díky. Tak jo. A no, co jsme si objednali. Taková sice prasážnička, ale do trníčka se vždycky hodí. Okay. Jenom taková menší story. Tohle je neuvěřitelný. Další do policejní kontrola tenhle týden už druhá. docela vtipný, jo. Nevím, čím to je, ale tohle auto jako přitahuje děsně policejní hlídky, no. Podívejte se, kdo za mnou takhle stojí. No, máme tady klasickou zastávku u naší oblíbené benzínové pumpy. Tak si koupíme Red Bullka a jedeme dál. Jo? Takže taková klasická zastávka. No a jedeme dál. Už mám žízeň na pivko. Tak jo, tak jsme tady. Cesta byla fajn a teď si jdu užívat, jak Dášenka jeká s těma děvkama. Tedy tak dneska si to doopravdy zasloužím. Ježkovi oči. Jo. A je to problém, je to teplý, tyhle, jako káva. Musím to nechat trošku odpustit. A už je to studený. Tak to je ono. Fuj. Blablabla. Tak jo, tak jdeme zkontrolovat grill, jestli ho máme rozpálený. No a za chvilku tam dáme masíčko. Už se moc těším. Jo, tak to je pěkný. Tak tam něco za chvilku půjde. No. A už se na to těším. Už mám hlad. Tak se nám to tady pomalu začíná dělat. Spíš to vypadá jako, že jsme někde na Rammsteinech. Tak uvidíme za chvilku, jak to dopadne. No, já jsem z těch Rammsteinů úplně takový hýn, že si zase musím dát sprchu. Jinak jak to nejde. A už je to studený od začátku. Tak to je fajn. Tohle, takový osvěženíčko. To nemá chybu. No a tady už se nám to hezky pomalinko dělá. Sprcha byla velmi výživná a osvěžující. No a už se těším na tohle. Tak máme po jídle. Nebylo to špatný. Šlo to.
A tímhle dnešní video končí a zítra se zase ozvu. A všem tedy dobrou noc.